Ostrava jako první turnaj v historii nabídne dvě plnohodnotné titulové bitvy na jednom turnaji. Tu první z nich v pérové váze proti sobě svedou dva možná nejmladší šampioni oktagonu v historii. Na jedné straně Gruzínec Mate Sanikidze a proti němu domácí hvězda Jakub Tichota. Z největší naděje českého MMA během 3 let vyrostl titulový vyzývatel. Bez problémů v předposledním zápase dokázal přejet polský talent karetu. V posledním zápase si chytře poradil s finským oblíbencem diváků Kulmalou. Nyní se však Tichota postaví proti zatím nejtěžšímu soupeři kariéry. Sanikidze má 2x tolik profesionálních zápasů a je třeba mu přiznat, že porazil i těžší soupeře. Ertole Čemtvis gadam chvetia. Ջերջերովիթ მე ყოველას ვახსოვა როგორც მებრძოლი და ველი რომ მომავალში მე ყოველამ გამიხსენოს როგორც ჩემპიონი. То что предвел с Колонтаем. А с Дэвидом Мунем nemá na domácí scéně v pérové váze obdoby. A to je sakrem kůra, flakne si vozel. Mají len 23 rokov, avšak už teraz mají na kontě 5 vítězství v radě. Zaslouženě se prebojovali titulové šance. Je vidět, že je hodně věcí jiný. Tomu i odpovídá příprava. Věřím, že já odkryju ty jeho slabiny. A přejedu ho.